Jo, myštičky a lišáci, vítám vás od dnešního videa. Dnešní videu máme poslední víkend Halloweenu a dneska se na to teda jdeme vrhnout. Máme tady u Kaspra, máme tady důležitou věc a Mojsel se zase nade mnou vrtá, klasicky. Dneska vám povím takový dobrý story, prostě co se stalo, jo. Prostě začal vrtat v 7 ráno, prosím, už v 7 ráno, bylo nějak 7:40 nebo 7:50, když jsem se podíval na telefon a on začal vrtat, prosím, jo, a já jenom taky ten vražený výraz, jakože bro, are you gonna die? Prostě já jsem byla úplně naštvaná, jako dobré, tak jsem se zbudila, potkám svou mamku, která prostě byla v tu dobu taky vzhůru a říká mi, ty vole, než mě zbudí ten debil nahoře, ten mě zbudí ještě nějaký telefonát, nějaký z Liberce nebo odkud. Že prostě si tady tohleto je nějaký Miraj a já jenom prostě, že co? What? Co? Prostě jenom taky to wait a minute, what just happened? Mamka na mě, no, tak to je úžasné. Mě zbudí nějaký random cápek, který prostě, jestli tady je Miraj a ještě tady tohleto do toho, jo? Potom jsme byli nějak doma, bylo nějak kolem 1 nebo nějak kolem, no ani ne kolem 1, bylo nějak 11, nějak tak 11. A mamka, že no, asi by jsem se šla jako natáhnout na hodinku, jako protože mamka šla na odpolední. A on začal takhle vrtat. Jo, dvakrát takhle vrtnul a pak bylo ticho. Jo, pak bylo celou dobu ticho. A mamka, on tady snad má kameru. Mně to není normální, on tady musí mít kameru. On nás musí pozorovat a musí vědět prostě, kdyby to řekla, kdy mamka chce jít prostě spát, protože to není možný. A nevím, co tady máme dělat. A tady nemůžu jít. Je to úplně štve. Je to úplně, mě to štve. A já jsem asi neměla jít dovnitř, nevím. Svítí to normálně, nebo to svítí? A svítí to modře. Takže tady jsem neměla jít, ale já jsem měla jít, aha, tady. Jinam. Tady máme Ghost a tady máme Fire Bear. Proč já mám pocit, že my musíme jít teda někam jinam, protože tady máme, my musíme jít někam jinam určitě, že? To bouchání mě ale úplně irituje, jako mě už to irituje už celou dobu, jo? Ale nic s tím neudělám, lidi, já se omlouvám, já se snažím ty videa natáčet normálně. Ale prostě, takhle to prostě nejde, jo? Normálně to prostě nejde. Jo, to prostě nejde normálně, jo, protože já chci jít točit, celou dobu je ticho a já najednou se rozhodnu, že dobré, jdu natočit si video, bude klid. Ono hovno, jako já zapnu natáčení a on začne klepat nebo vrtat. Takže nevím. Tady se lidi asi fotí s Kasprem, s tím galoperem, ale já nevím, kam mám jít. Mám jít tady. Já teďka fakt nevím, já jsem úplně mimo. Tady asi ne, tady asi ne, tady asi ne. A tady je taky nějaká hočička. Je nějaká slečna. Tady zapaluje svíčky asi. Nevím, protože mi přijde, tady nic není. Tady těch kostelů a tady toto. Ježišmarja, děkuju, úžasně děkuju, velmi za to vrtání. Já si myslím, že to bude venku. Já si myslím, že to bude fakt venku a bude to venku. Já úplně miluju, tak miluju toto, tak jako... Takže máme teda ještě Halloween poslední víkend, takže já možná stihnu si koupit to oblečení. Já už včera taková set, že jako mám poslední 2 věci, které mi chyběly, což byla rukavice a sukně. A já, tak já už si to ani nekoupím, jako já už si to nekoupím, prostě já úplně smutná jsem byla z toho, já úplně, že tak asi nic nebude, no. Tak jsem si tak říkala jako tak smutně, že tak jako co už, tak jako nemám na to, že. A najednou se asi tak říká, proč není update, jako proč není jako nějaký závod, race, kůň. Ono, aha, kacena. Oj. Aha, Galapero vyběhl. A takže musím jít ven. Kam nás to teda portlo? Galaper. Somebody. Aha. To jsou ty stopy toho ohnivého koně. To je hezonké. Ale tady tohle mohli tady nechat tu tmu stále.
je také divné, když je to takové za dny a jo, je to takové, mám XPčka na koně. Jo, stále trénujeme, já teda, jak nechci mluvit, tak on prostě sem tam začne vrdat, takže to je úplně kravina. No, takže, ale je to nádherné, tady jsou takové dvoje kopítka, jedno kopítko, tady zase budou dvoj, ano, tady jsou zase dvoj. Jedno kopítko, to jako dlouho stálo a najednou se tady objevuje kopítko, nebo nevím. Aha. Vendaš, over here. Aha, Galloper is here. Be quiet. Dobře, tak já jsem teda potichu, jako já tu nejsem teda, jo, já jsem mezi váma. Vy mě tady určitě schováte. Další tokeny, můj bože, děkuju. gimme. My vezeme... Kam máme teda jet? Turn right. Turn left. OK, tam jako budeš takhle domlouvat. To je také divné, jak tam je taký vzduch. Oh my god. To vypadá divně. Kam máme teda jet? No jako na mapě to fakt jako nevidím vůbec. Turn left. Turn right. Yes, close. Turn right. Turn left. Můj bože, kámo, tak už se rozhodni. Turn right. Já budu jít kolem těch stromů, ne? Turn left. Yeah, turn left. A tady nahoru. Já už to chápu. Oj, sorry. Co se stalo té Lindě? Dobře. Jsme tady. Aha. You need... dobře. Tak jo. Kámo, drž toho koně. Ať tě nezdrne. Drž ho tam. To vypadalo divně, protože já ho tam nechám, než bych ho prostě třeba vzal sebou. A Linda je prostě úplně malá, jako strašně Linda je malá. A my jsme takový obři, jako na to, že nosíme takové boty. Tak jsme jako docela oproti ním velcí mi přijde. Aha, dobře. Tady je ten počítač, ten počítač, ten si pamatuju, ježišmarja, to byla nostalgie. Tady jsme taky měli questy kdysi, to je tak nádherné. Si zavzpomínat, co tady teda máme za úkol. Já teda nevím, vůbec netuším, co tady mám dělat. Cože mám dělat? A tam je krystál, už ho vidím. Tam je krystál, už ho vidím. Už vím, co dělat, už vím. Ahoj, zlatíčko. It's a green. Koník. Oj. Chudák. To byl nějaký memories. Tady ještě něco musí být někde. Jo, tady je další. Found it. Aha, můj bože, ahoj. Ježiši, ahoj zlatíčko. To je takové ňuňana. Další dva tokeny, super. Ty zvuky jsou také zvláštní. Viděli všichni tu temnotu? Viděli všichni ten temný kouř, že jo? Oj, v klidu. Tak prej ne v klidu, ona strašně sní. Kam on zmizel? Lindo, pomoc, ne že nějaký blablabla. My dostaneme sedlo, tak to je good, ale jako... Asi máme sednout na koně. Tak. Možná vidím, nevím. Hej, ale toto mě už nebaví. Kam máme teďkon?
Firgrow. To máme jet tady, jo? My máme teda do Firgrowu. Dobře, super. Aha, ale já tam prostě nemůžu. Já tam prostě s tím koněm nemůžu. A jak já mám prostě použít ten přepravník? To tam mám jako dojít sama pěšo, a ten kůň se mnou portne. Nebo já fakt nevím, jako... Sasko, logika. Ano, tady je přepravník. Prej ne, tak prej musím běžet pěšo, nebo já nevím. Já už to nepamatuju moc, jo, takže... Pardon. Všichni viděli, jak mi blikla ta mapa, že jo? Všichni viděli, jak mi blikla mapa. Takže já mám teda, co to tady máme teda? Dost... Já jsem myslela, že Happy Halloween. Return to Galapagos Keep. Já buď typuji, že bude vevnitř, anebo ne. Ale já typuji, že on utekl dovnitř asi. A tady je hodně lidí teď, tady všichni lidi se portujou kvůli kvestíku. Což je strašně, tady toto je pěkné, jo. Mám dneska kovču. Já jsem dneska úplně happy, mám kovču. Bože. Mám kovču. Můžu dneska popít. Tak to máme tebe. Ahoj, Kasper. To je ten Happy Halloween. Takže to je teda všecko. Aha, to je teda tady toto. Dobře, ale tady toto. Find the ghost. Remove it on the woods of... of Firgrow. Ano. Já už vím, co to je. Jo, to bylo s tím, že si mám s ním promluvit jenom. A teďka my půjdeme do Firgrow a jdeme hledat teda toho ducha. Jo, to je teda to, co musím najít. Jo, já nevím, proč ten soused mi to dělá na nervy. Já mu asi znovu pustím tam tu písničku. Co předtím jsem si pustila. Jo, dobře, tady jsou ti veverci, aha. Jo, už to známe. Známe starou firmu, veverky známe, takže dáme Firgrow Village. Jo, prostě já jsem tady pouštěla různé písničky a hlavně jednu písničku, která jako je fajná. Za mě je fajná, jako mě se líbí, ale mojí mamě ne. A já jsem prostě už chytla nervy. Já jsem mu chtěla prostě ukázat natolik, že prostě bro, jako hello, I'm here too, you can be shut up for a minute. Jakoby, dobře, mě to třeba jako nevadí, že vrtá, jo, dobře, já to chápu, že musí to dodělat, ale nám se jedná o to, že to dělá fakt jako brzo ráno. A když si vezmete, že tady jsou i děti, tady v tom paneláku jsou i jedna paní, která má dítě v kočárku, jako fakt malé mimčo, a přijde mi jako docela blbé, aby tady prostě vrtal brzo ráno a budil to dítě. Jo, o to mi jenom jde prostě a celkově i o moji mamku a ostatní lidi, kteří prostě chodí do práce a chodí třeba na 3směnný provoz. Jo, protože třeba mají zrovna noční, přijdou ráno prostě, přijdou brzo a chtějí se jít na chvíli vyspat. A ono bum, nemůžeš se prostě vyspat. Takhle to měla moje mamka 2 týdny v kuse, protože ona měla 2 týdny měla noční. A takhle to bylo. Jo, takže to asi není moc jako příjemný pocit. Aby vám to někdo vrtal nad hlavou, proto mě už to jako třeba štve. A přijde mi to také kruté, prostě vůči tím lidem, kteří prostě se chcou v klidu vyspat a nemůžou. Mě by zajímalo, kde mám najít toho ducha. Nechce mi někdo dát třeba jako nápovědu? Nebo já fakt jako nevím, kde on jako jinak je, jo? Možná někteří z vás to budou vědět. Budou vědět lépe jak já, ale já prostě vůbec netuším. Vůbec, ups. Napskok přes potok.
No, tady tohleto hlášku si znám, protože to říká Annie v League of Legends. Navíc, kde je můj medvídek, ty boss? Já si nikdy nehraju s ohněm. Našla jsem ho. Jo, takže já její hlášky znám, ale nehraju ji. No, naučila jsem se její prostě hlášky kdysi dávno. Kde je ten duch? Já normálně přisahám. Já ho najdu a já ho sním. Jo, prostě, mělo by to být někdo tu? Bylo to Fairgrove Woods, ne? Find the ghost. In the woods of Fairgrove. No jako já jsem ve Fairgrove, ale nevidím tě. Kámo, já tě nevidím. Reálně tě tu nevidím, jo? Dostanu za to 50, ne? It's well, you find him for me and the mom this time to come back. Jo, takhle. Aha, dobře. Můžeš je prosím tě dovést zpátky, že prostě by se dalo říct, že prostě potřeba jít jako zpátky něco s takým překladu. Jo, ale jako můžeš mi aspoň říct jako podrobněji, kde je. No, ghost have to love, blah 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 blah. When he was alive. Begin of green, blah blah blah. If saw alive interesting horrific, blah blah blah, move it to stones. Takhle, proč to tady mám taky šedé do prkínka teďkon. A dobré, už je to v klidu. Já vůbec ho nevidím, jako vážně lidi, já ho nevidím. A nejsem si jistá, jako kde je, jo. Já jsem trošku mimo. Já jsem trošičku nečetla aktulky, ale asi si budu muset. Si to není na webu, protože já vůbec nevím. Já jsem úplně mimo. Já vůbec nevím, já se budu muset si včetit fakt ten web. Star Stable, já potřebuju novinky. Jo, novinky a potřebujeme ending. Jo, mi se dostaly nové maštičky, jsou v bonus shopu, ale tady je toto. Ghost hunting, to mě asi nezajímá. One of the more week. Jo, takže to je tady ten poslední víkend, co prostě bude Halloween. Ale mě by zajímalo prostě jako kde je ten duch. Halo, jako jak já mám vědět jakože kde je, jako kde se nachází. Já jsem asi možná vymletá, nebo ostatní se mi tady budete tak jakoby smát v tom chatu, že kýš, já vím, kde ten duch je, a já ti to nepovím. To je úplně úžasná, děkuju. Já se si podívám. Je to toto. Ono to bylo i kdysi teda. Já si teda ani nepamatuju, že to bylo kdysi. A to je teda, že máte vrátit teda všechny duchy zpátky. A to je tam ten quest, vlastně to bylo tam ten quest s tím, co jsem brala, jak jsem myslela, že mám jít dovnitř. Jo, už vím. Jo, on je, aha. Jo, takže já ho mám prostě jakoby vrátit na správné místo toho ducha. Je na prd, že to teda neukazuje Star Stable, kde to přesně je. To je úplná kravina toto. A co by to mělo teda ukazovat. Já jsem si to teda našla na YouTube, protože už fakt jinak nejde to poznat, kde to je.
A jo, Star Stable, měli by se to teda napsat příště podrobněji, nebo aspoň dát tady někde výkřičník mírně, nebo nějaké kolečko, protože asi hodně lidí jako nechce číst jako chat, jako prostě, že bro, kde asi tak můžeš být, víš co? Co někde válíš na zemi, ne? Nevím, měla by být někde tady, tyhle těch, ano, tady, jo. Story of the man in a Gamberman. Jo, dobře, takže máme jet asi někam nahoru, se mi zdá. Bo to nevím. Něco takového po nás prý bude asi chtít, nevím, teda netuším, jestli to teda je ono. Jo, Jorvik, paint. Ghost is blah blah, point in Jorvik. Play take. Jo, to je tady. Ono je tady, dole, u toho. Takže... že bych jela špatně? Mně se nezdá. Oj! Jak jsem se tu dostala? Halo? Já jdu rovně a najednou skončím tady. Výborně. Nuky, ty prosím tě, dívej pozor příště na hru. Nečum do blba. Já jsem... Oh můj bože, já se jdu asi dolů. Já se jdu dolů, prostě. Já se jdu nějak dolů, abych přežila hlavně a nezabila se. A nezabila toho ducha. Toho už nezabiju, ale sama sebe, jo, hele, můžu se... proměnit na ducha, já, ty vogo. Tak to čo? No, koníku, pojď. Šikovná, dobré. Přežili jsme to, dobrý, žijem. Tady toto místo je hezké, jako já nevím, proč tady nepřidají zpátky ty vlky. Nebo aspoň nějaké story questy, nebo nějaký racy tady. Bylo by to tady fajn, ale jako já se tady asi někde přerazím jako 40krát možná za jeden race. Nebudu vám kecat, já jsem takový sevevrách, že to není možné ani máš jako to. Jo, tady odsud jsme ho vzali. Aha, takže já mám fakt dovést nahoru? Nebo mám dovést jakoby do toho portálu? Já nevím, já zkusím zajet nahoru. Jo, já zkusím zajet nahoru. Já prosím vás, neukamujte mě. Já fakt jako nevím, co se tady tomhle úkolu má dělat. Jo, jestli vy máte každého toho ducha vezit dovnitř, ven, dovnitř, ven, dovnitř, ven. Já si myslím, že jsem nikdy tady toto nedělala. Nebo dělala, já si to už ani nepamatuju. Tady to je rok zpátky, skoro. Přijde mi to jako kdyby to bylo včera, ten Halloween. Ale... já si tady ten takové vůbec nepamatuju. No se vůbec nepamatuju a miluju to jeho vrtání. On už mi začíná lézt na nervy. On už mi fakt jako leze na nervy. Ten soused nad náma. Jako zabít ho nemůžu, protože vyšla do vězení. A nevím, kdo by vám točil videa. Možná já z vězení. Takový to budu sedět za tím počítačem a budu natáčet prej. Zapněte mi vývku a jedu točit, nerušit hodinu. Já si to dokážu jenom představit živě a já se tomu musím prostě tlamit, protože je to vtipný. Ale tady to se nedokážu nikdy představit asi. Že bych tam prostě seděla ve vězení a hrála bych prostě na tom noťasu, hraju Star Stable, neruši. Já zrovna expím. To je jak jedno video, co jsem viděla, bylo v polštině. Jo, v polštině a tam byl prostě přítel a přítelkyně a on na ní, že prostě, že něco chce a toto, že na svou přítelkyni a ona na něho, že teďko nemůže, že teďko hraje a tady tohle. A on,
kdy já jsem čekal na ten den, kdy mi řekneš, nemůžem kochaně expět. A já jenom, že co vrazím? Jo, on chtěl tady. Aha, dobře, takže jsme jeli správně. Já jsem jenom byla zmatená, tak jo, kámo, jdeme zpátky, jo, dude. Hele, užil jsi tady krajinku, pokochal ses. Jo, aha. Home. Aha, on jde za mnou, ach dobře, tak on už nechce jet na koni. Já se ti ani nedivím, bro. Budeš za mnou? Jo, šikovnej duch. Tak jo, pojď, ťapem. Je šikovnej, umí chodit sám, nemusím ho vozit já. Možná se někde po cestě ztratí, možná se tady někde zabijeme po cestě a já půjdu potom s tebou jako taky jako duch do toho portálu, jakože... Prej, už máš 2 duchy navíc. Prej, a to by se jako stalo co? No já jsem jela ze skály, já jsem si chtěla zkrátit cestu. Jako teďkon, já jsem si chtěla zkrátit cestu. A trošičku to nedopadlo asi dobře, no. Prej, jak se ti tohleto prosím tě může povést? Jakoby magicky se to dokáže povést, jakože skočíš z vysoké výšky, jako třeba z této, skočíš úplně dolů s tím koněm, jakože ten kůň si řekneš, ten kůň je Pegas. Ha, on skočí a jemu určitě se objeví najednou křídla. A ono, najednou hovno, koni se neobjeví křídla, ty letíš z vysoké výšky, rozplácneš se jako velká žížala. No, ani ne žížala, jako prostě jak se může rozplácnout člověk? Já nevím, jak by vypadalo prostě jako, že se rozplácneš prostě. No, možná jako bys to, možná to jako, z také výšky toho se nepřežiješ, ale z malé výšky by ses tak jako možná zlomila jenom nohu, no ale kůň by na tom možná byl hůř, na tom by byl určitě hůř jak ty, a toho koně by mi bylo určitě, je líto, Ježišmarja, já úplně narážím do všeho, já normálně nevím, já prostě neumím řídit, já normálně, mě nedávejte řidičák, já nemůžu asi dělat řidičák. Já dneska dělám aktulky třeba docela pozdě. Já jsem včera točila teda video a ptala jsem se vás, jestli mi můžete napsat do komentářů, na jaký film si myslíte, že půjdu v sobotu s přítelem do kina. Je to určitě v kině, takže se můžete podívat do kin, co teď hrajou v kinech. A říkala jsem, že to je teďko, že ten film je i ze hry, jo. Takže to není jenom, a je to nový film, jo. Takže už možná napovídám možná trochu víc. A teď, kdyby mi tam někdo napsal Vajana, já bych se normálně počurala asi smíchy, jako prostě, že by jim tam někdo napsal prostě na plnou hubu. Nuky, ty jdeš na Vajánu a já. Na co žedu? Já bych normálně, já nevím, abych asi se počurala smíchy, ale jako bylo by to vtipný, jako, bylo by to jako vtipný vtip, jako bylo by to velmi vtipné. Já on tady trsá, disco, party, disco. A on jde dovnitř. A.k.a. on jde dovnitř. A už nemáme žádný úkol? Aha, tak to jo, no. Tak to byl complete. Aha, tak to bylo asi všechno z dnešních aktualizací. Lidi, já jsem čekala, že ty aktualizace budou delší a ne takové krátké. Takže vám přeju krásný zbytek dne. A určitě si užijte aktualizace, poslední zbytek Halloweenu. Já se honem pokusím nazbírat na ten celý set, protože já ho fakt chci. Takže se pokusím na všechno nazbírat. Takže doufám, že to nazbírám. Tak jo, přeji vám hodně štěstí v hádání, jak na jaký film jdu. A uvidíme se u dalšího videa. Které vyjde nevím kdy, ale přeju vám krásný zbytek dne. Takže zatím ahoj! Bye bye!